Čertou. Je tady Moji Brother a dneska je tu druhý díl na hru Far Cry 1 a dneska budeme pokračovat, nejspíš přepadneme tam, kde to, jak to vidím, tamhle tu vesnici nebo základnu. A já jsem začal tady. Au. Jsem začal tady, když za mě to přišlo na začátek. Tak už to snad řešíte. Tak jo. Super. Je objekt. Hore. Zkusím sundat tohle. Tak. Co, kde jsi? Headshot pěkný. Takhle, tak. Boom. Oh, oh boy. Tak. To někdo je, já ho vidím. Au. Ty krásu, a tady. Svině, svině. Jo, je moc, je dobrý. Ne, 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 ne. Tak, a tady. A sakra, spustě alarm. Je. Sakra. Ty krásu. Ty krásu. To ne. Jo, tady... Čau, nějaký černý. Čekaj, by se dali zvolovat ty helikoptéry, což je tady. To byly jsou nějaký naši svinňáci. Dneska už to video bude delší, ale... No, to se vážně omlouvám. To prostě... Už se ne... Nehlídal čas a z té starosti je viděl co. Tak. Karnička nepotřebujeme. Jo, štít potřebujeme. Co to je? To nechci. Je tady v tom něco. Insert card. Ježiš. Něco střílí. Počkej. A tady. Tycho. Ježiš. No to auto bouchlo. Co? Počkej. Aha. Jo, jasně. Takže teď jsem tady odpálil svoje auto, za kterým jsem měl nejspíš vody. Já tato jsem vážně dobrý. Jsem vážně dobrý. No. Ty krása. Jsem vážně dobrý. Ty krás. Ne. No. Co teď? No tak tam asi bude pěšky. A tady je ta karta. Super. Tady co to je všechno? Jokulars. Tak tam byla nějaká ta uzavřená místnost. Tak teď se tam bude koukat. Jo, tady. Nějaký náboje. Hodně nábojů, další náboje, granát. Má 200 nábojů, tak to je mastný. To je mastný. No. Jsem vážně jakože vyhmát.
Ty krása, já jsem bubeček taky. Dají tady nějaký záložní auto? No. Tak asi to bude všechno pro toto video, já jsem to vážně podělal a to potom udělám znova. Takže těšte se na další video a to bude všechno. Čau.